Když se na nás Mirka obrátila, trpěla úzkostmi a strachem. Stěžovala si na bušení srdce, občas měla dojem, že se nemůže nadechnout a dusí se. Přicházely návaly pláče a ona se chtěla zahrabat do peřin a týden z nich nevylézt. V noci naopak nemohla spát, tisíckrát se budila. Byla celá roztřesená a všechno se v ní klepalo. I v práci byla nemožná, nemohla se vůbec soustředit. Neměla na nic náladu, neměla chuť se s někým bavit, neměla z ničeho radost, byla úplně bez energie. Občas jí chytla tak silná křeč do lýtka, že tu bolest cítila ještě 2 dny. Dokonce začala v takových vypjatých situacích koktat. Měla prostě pocit, že nezvládá celý život. Mirka taky užívala hormony na štítnou žlázu. A to, že bere celý život antikoncepcí, připadalo normální. Dělají to tak přece skoro všechny ženy. No a tak šla k lékaři. A tam se dozvěděla, že zřejmě trpí panickou poruchou. A dostala k užívání, jak jinak, antidepresiva. Spánek se jí sice jakože upravil, respektive spala neustále. Když ale byla vzhůru, její nálada se rozhodně nezlepšila. Stejně do ničeho neměla chuť. Do žádné práce ani se s nikým bavit. Jak poznám, že jsem vyléčená, když jsem pořád utlumená práškama? To byla její otázka, když přišla na konzultaci. To, že antidepresiva neléčí skutečnou příčinu, to už dnes ví skoro každý. Užíváme je spíš jako první pomoc, jako prášek na bolest, abychom se zbavili toho, s čím si nevíme rady. Řešení to ale není. Jenom to potlačuje příznaky a náš stav se tím jenom zhoršuje. Možná i ty trpíš podobnými problémy a hledáš skutečnou příčinu a také účinnou a hlavně nechemickou léčbu. Jak to rozlousknout jednoduše a co se s tím dá dělat, to ti řekneme postupně v 5 videích. Na tvůj e-mail budeš dostávat postupně odkazy na další části příběhu. Ta videa jsou úplně zadarmo. Podívej se taky na ostatní příběhy, nejenom na tento. Možná ti budou bližší. A jestli si to ještě neudělal, tak než klikneš na tlačítko Chci pokračování příběhu, pust si malý, ale důležitý testík tady nahoře na stránce. No a pojďme být jednoduše zdraví, i bez lékaře.